Borka, za chvíli bude 7:45. Borku, jestli se té koupelně budeš ještě dlouho loudat, pustíme se ti do dortu a nebudeš mít nic, tak dělej, no bože, aspoň bych nestloustla. Tak, my ti, Borečku, přejeme k těm tvým jmeninám všecko nejlepší. Ano, to máš od maminky. Krásno. A tady to máš ode mě. Děkuju. Ale stejně je to úžasná blbina dělat oslavu takhle ráno. To proč? No proč, večer snad? No třeba včera večer. Toho, prosím tě, to by tě těšilo? Mít Barboroviny třeba na Františka? Tak, mrkni se. Je, tati. Líbí? Ty jsi fakt blázen. Vždyť na tom nebudu umět. Ne, prosím tě, říkala, že bys to chtěla zkusit. A dokážou to 10letí špunti, tak co bys to nedokázala? Barboře, už skoro 17, když už je slečna. Když se na ní tak koukám, ani bych neřekl. Co ty na to kluku? Mami, oříško. Ten ráda, viď? Bez Petra za noci? Potom celý den co tva koukáš. Hned. A velký kus. Ano. Tak. Dobrou chuť, Barbora. Děkuju. Prosím. Tatínkovi? Tatínkovi největší. No. Tak. Jdem si čaj. Děkuji. Ty jsi mě vzal volnost práce, že jsi doma? No, jen se nám tolik nevytahuj, Borečku. Mám nějaké jednání na ONV v 8:30. Ještě tě klidně stačím hodit do školy. Autem? Samozřejmě. To je dobré, to bych mohla mít každý den, že? To by se tě líbilo, co? Je ti zima? Mně nikdy není zim. Akorát ráno, když musím z postele. Jak se ti by třeba líbat od snídaně do večera? Na mou duši? Mně se to tak líbí. A proč zrovna od snídaně do večeře? Ty máš čas rozdělený mezi jídlo? Mám pořád na něco hlad, víš? Nebýt našich, tak už jsem asi jako kolo. Oni ti zakazujou jíst? Ne. Ale smáli by se mi, kdybych byla tlustá. A pak by mi říkali, že to nevadí. A že mi to sluší. Hele. Co by se stalo, kdyby nás tady spolu viděli vaši? Velmi průšvih. Jaký průšvih? Oni mě neomezujou. Jsem už velká. Báro? Ahoj. Ahoj. Kde jsi byla tak dlouho? Ale neříkej, že na basketu. Protože holky volali, co s tebou je. Pandula? Mhm. To je pitomá. No. Řekla jsi mi, že nepřijdu. Bolí mě ta namožená chvilovka, víš? Aha. A kde jsi byla? Venku, projít se. A ty jsi procházela s bolavou nohou? No, když to pomalu, tak nebolí. Prosím tě, venku je taková zima. Víš, že odpoledne už chvíličku padá sníh? Vím. Báro, ukaž se mě. Ty, já tě nechci vyslýchat, ale... Tak mě nevyslýchej. To máš nejlepší. Dobrý, Barunko, dobrý, jako by se stalo. Tak fajn, už si balíme. Ty teda zase ve tři, můžou všichni? Ty počkej, veme to ještě jedno, to nebylo dobré. Ne, neblbni, nemůžu fakt, no opu sedme rande. No to zamkneš? Jo. Už toho ne, Honzo. Ty co myslíš, že by to poslední solo vzalo něco výš? Vzali by to lidi? Že váháš. Až to na ně vybalíme, tak vemu všechno. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Dneska jsem s nima hrál naposled. Cože? Slyšela, co říkal. Až to prej vybalíme. On si myslí, že je nějaký Hendrix, nebo co? Slyšela, jak hrajem? Mně se to docela líbilo. Prosím tě.
Ani rytmus pořádně nedržíme. Tohle je muzika, kterou chtějí lidi poslouchat. A s kým budeš hrát? S nikým. Tohle byla náhražka, chápeš? Mě už prostě nebavilo jenom dělat elektriku na šachtě. A já vím. Je to dobrá práce, ale mě to bylo nějak málo, no. Já bych chtěl něco dokázat. Něco velikýho. Ale tohle to je malý, maličký. Ale fakt nehrajete tak špatně. Ale víš co? Poslechni si tohle. Nad mojí ulicí netáhla staletí a přesto musím myslet na Galilea, na Cezara, na Edisona, když jdu pozdě večer domů sám. A musím přemýšlet, co ze svý touhy vykovám, abych tudy jednou mohl jít, pyšnej sám na sebe. Pyšnej jako oni, Galileo, Cezar, Edison. Velkou pýchou lásky pyšnej pro tebe. Co to je? Básnička. Ode mě. A proč je tam o té ulici a o staletích? Nápad. Nějak to přece musí začít, ne? Honzo, já bych s tebou chtěla být pořád. Víš, místo spaní, místo školy, místo všeho. Pořád bych chtěla být jenom s tebou. A místo jídla taky? Jíst snad můžeme i spolu, ne? Já tě miluju, Barunko. Já tebe taky. A nikdy tě nepustím. Nikdy se tě nevzdám. I kdyby se naši postavili na hlavu. Počkej, oni ví, že spolu chodíme? Blázníš. Nic nevědí. A i kdyby mě to fuk, už tě nikdy neopustí. Tak tady si sedni. A povíš mi, co je s tebou. Ale pravdu slyšíš, žádné výmluvy. Mluv. V kuchyni? Proč ne v kuchyni? Ty, Báro, nezlobně, mluvím s tebou vážně. Na basketu si už nebyla 3 neděle. Nic neříkej, včera jsem potkala Andulu. Domů chodíš den ode dne později a předevčírem si měla z ruské písemky 4. Tak mi prosím tě řekni, co si mám o tom myslet? Nic. Cože? Děláš hned ze všeho aféru, mami. Čtverec z ruštiny se může stát každému. Basket mě nebaví. Ale? A holky jsou pitomí. Ale neřekla jsi nám, že tam nechodíš. Proč bych vám to měla říkat? Báro, dneska jsi měla školu do 3 a přišla si o 6:30 a vůbec se neučíš. Proto jsi měla z té ruské písemky 4. To máš těžký, mami. Hoď jsem v tom nejhorším věku. Ty máš nějakého kluka? A kdyby? Cože? Nemá, mami, neboj. Ale holky ze třídy jsou 2x týdně na diskotéce. Co budeš dělat, až budu chodit s nima? No tak to ne, kamaráde. Až ti bude 17, tak si klidně choď na diskotéky. Ale do té doby ani ne. Ještě si moc malý špunt. Co mi dáš, Vánoce? Já nevím. Co chceš? Lízátko. Takový to veliký lízátko s kytkou prostě. Kam půjdeš na Silvestra? Já nevím. Někam na Mejdan. Jak to bez sebe vydržíme celý ten den? Kdyby jsi zůstala doma, tak bychom mohli být třeba u vás. Aspoň by nám tam nebyla zima. Mně je zima tak akorát. Bárko, poslyš, nejezdi na tu chalupu. Uděláme si Silvestra sami dva. Třeba u vás.
Je s ním tam s našima odjakživa každý rok. Oni by mě tu stejně nenechali samotnou. Co dostaneš pod stromeček? To vím já. Nějakou knížku nebo co, já nevím. Ty nemáš rád Vánoce? Vánoce jsou pro děti. Já dostanu Kestingery. Co? Kestingery, lyžařské boty. Táta mi je koupil už loni v létě, ale já o tom jako nevím. Ty neližuješ? Já ti něco přečtu, jo? Štěkot psa uprostřed hluku vod, jež se valí. Květy broskvoní deštěm těžké zčervenaly. Hluboko v stromových výlemi jelen se objeví. Poledne nad řekou zvon neslyšet ani zdáli. Divoké bambusy modravá mlha dělí. Prameny v letu padají k zeleným výšinám. Není tu nikoho, kdo věděl by, kam šel. Hned tu, hned tam se rozmrzen o sosnu opírá. Takovýho něco bych chtěl tak jednou napsat. Rozumíš? To by v tom byl celý svět. Úplně všecko. I s tím tvým pitomým lyžováním a tou vaší chalupou v Jeseníkách. A bude tam taky, jak mě miluješ? Jo. A jak mě miluješ? Fantasticky. Pihovatě taky? Jo, pihovatě fantasticky. Mladá vodičko, já viděla včera Báru s nějakým klukem. Třeba to byl nějaký spolužák. Líbali se v parku. Prosím tě. Milada je drobná, vymýšlí si. Barbora je už nějaký čas divná, nevšiml jsi? No vím, jako je každý divný. To je puberta. Taky se už učí. Tak se jí zeptej, ne? No, když bude chtít, tak nám to řekne sama, ne? Ty bys byla něco takového své mamince řekla? Se mnou se maminka tak nekamarádila, jako mi s Párou. Stejně je to divné. Co? Jak jí teď budu říkat a kluku Borku, když se hubičkuje v parku? Sedni si. Řekla jsem ti, aby ses posadila. Na židli? Na židli. Já nevím, že u nás se musí všechny důležité rozhovory odbývat v kuchyni. Tátovi ho klidně můžeš ukázat v pokoji, až přijde. Myslím, že já teď s tebou ani nechci mluvit. Ale mami, tak se hned nezlob. Já jsem toho tolik neřekla. Nezlob se. Jak se nemám zlobit, když přineseš vysvědčení s pěti trojkama. Příští rok maturuješ, Báro. Chtěla jsi jít na vysokou. Já to do konce roku vyžehlím. No, tak to těžko, když se budeš místo učení lajdat s tím klukem. S jakým klukem? Nemusíš zapírat, viděli tě. Je mi jenom líto, že jsem se takovou věc musela dozvědět až od cizích lidí. Když jim věříš? Viděli vás už před Vánocemi a potom taky. Ale... A to jsi mi celou tu dobu nic neřekla. Ty seš ale pokrytec, mami. Tak takhle se mnou nemluv. Samozřejmě, Barborko, můžeš mít kamaráda, když už jsi ho našla. Ale byla bych ráda, kdyby to byl opravdu jen kamarád, protože na to ostatní máš ještě času až dost. Na co ostatní? S tátou o tom zatím mluvit nebudeme. Dost na tom, jaké si přinesla vysvědčení.
Mami, myslíš, že by mi táta mohl za trest zakázat ty hory příští týden? Jsou povinné, ne? Hodím tě na to nádraží. Vždyť je to nesmysl, aby se s ním tahala. Děcka se mi budou smát a já si nevydržím. Fakt nechci. No taky nech. No prosím, ale to už teda má nejvyšší čas, jestli chce tramvají. Tak ahoj. Ahoj. A jde na sebe pozor. No. Tak. Ahoj, tati. Ty, Borku. A žádné šusování. Pamatuj si, pustí to rovně dolů, umí každý trouba. Ale nebojte, furt se nás nenechají. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj. Ještě pořád je to na půl kluk. Barunko, Bárčo. Tak. A teď už všechno vím. A jsem velká. A už se nikdy nemůžeme rozejít. Jasně, že nemůžeme. Budeme spolu chodit a budeme se milovat až do smrti. A oženíme se spolu a budeme mít svoji domácnost. Ale až doděláš školu. Mně se do školy už vůbec nechce náhodou. Nejradši bych byla pořád takhle s tebou. Honzo, už jsi někdy takhle s nějakou holkou byl? Celou noc? Kousíček noci. Záleží na tom. Bárko, víš, že už je půl třetí pryč. Jo, a nezaspíme ráno? Ale mě to jede stejně až v 11. A co jim tam řekneš? No, že mi ujel vlak. To je jasný. Nebudeme spát. No, aspoň chvilku. To je tak prima, takhle tu s tebou ležet. Je to pravda, že jsi přijela na školní hory o den později? Jo, vy už to víte. Paní profesorka se postarala, co? Kde jsi byla celou noc? S Honzou. S kým, že jsi byla? S Honzou, no. Nedělej překvapeného, tati. Já vím, že ti to máma řekla, i když mi slíbila, že to nepoví. Kdo to je ten Honza? Chci to slyšet od tebe. Honza je jeden kluk. Co s ním chodím? Jak se jmenuje dál? Houdek. A kde bydlí? Snad k ním nechce žít? Kde bydlí? V Porubě. Jak je textil? Já nevím, jak se ta ulice jmenuje. Jak je starý? Bude mu 20. Co dělá? Je horník. Elektrikář v dole. Kde jste byli celou noc? To jste spolu chodili až do rána po parcích nebo snad po hospodách? Ne. Byla nám zima, tak jsme se šli ohřát. Kam? Zahrádkářské kolonii do takové malé prkené chatičky. Byl tam železný bubínek, zatopili jsme si. Do té boudy se ten kluk vloupal? Ne, patří jeho kamarádovi. Měl klíč. Spala jsi vůbec tu noc? Skoro ne. Máš týden domácí vězení. Ze školy rovnou domů a nikam ani na krok. A tomu Houdkovi zatelefonuješ, že už s ním nebudeš chodit. Nemá telefon. Tak mu napíšeš a víc už o něm nechci slyšet. Ne. Cože? Honzu mi nezakážeš. Honzu si zakazovat nedám. Jak to se mnou mluvíš? Mám ti dát pár facek? Honzu mi nezakážeš, i kdybys mě umlátil, to radši uteču z domu. Barbora. Vždyť ti není ještě ani 17.
Přece si nemyslíš, že strpím, abys v tomhle věku byla někde s nějakým klukem celou noc až do rána. Prostě s tím už chodit nebudeš. A budu, protože my se milujeme, víš? Nesmíš takhle s tátou mluvit. A jak jsem to asi měla udělat? Kdybych vám řekla, puste mě s Honzou na celý den až do rána, tak byste mě asi pustili, co? Holčičko, vždyť jsi ještě dítě. Budeš mít neomluvený den. Nebo jsi sfalšovala omluvenku? Ale nic jsem nesfalšovala. Ty, to jsi myslela vážně, že bys utekla z domu? Jo. A kam bys šla? To je mi jedno. Příští týden, až ti skončí trest, chci toho pana Houtka vidět a mluvit s ním. Bylo by nejlepší, kdyby přišel sem. A neříkej mi, že k nám nepůjde. Mami, taky, je to Honza. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Pávková. Dobrý den. Vítám vás u nás. Houdek Jan. Děkuji. No tak pojďte dál, pane Houdek. Ne, to radši ne, mami. On by si Honza připadal jako na námluvu. My půjdeme ke mně do pokoje. A jestli chcete, tak tam můžete být chvilku s námi. To jsi opravdu hodná, že nám dovolíš aspoň na chvíli. Když ten mládenec zřejmě přišel navštívit jen tebe, co? A nás ne. Ale tati, pochop to. Vždyť to je jako kdybys mu chtěl dát kafe a začít se ho vyptávat, jaký má plát a kdo si mě vezme. Barbaro. No vážně, mami. Co byste si s ním mohli povídat, když ho vidíte poprvé? No vlastně máš pravdu. Co chci panu Houtkovi říct, tomu můžu konec konců říct i přeci jiný, že? Vám je 20 let, vidíte, mladý pane. Za měsíc. Ano. No to už je jistě věk, kdy musíte mít nějakou dívku, že? Jenže naší Barboře ještě nebylo ani 17, víte? Podle mého má na milostné vztahy ještě nějakou chvíli čas. Snad mě chápete. Moc ne. Tak vám to řeknu jasně. Barbora je ještě příliš mladá, než aby s vámi mohla trávit noci. Prostě si nepřejeme, abyste se dál stýkali. Ale my se milujeme, pane Pávek. To mi řekla má dcera taky. Tím spíš si nepřejeme, abyste se stýkali. To byste neměl dělat, pane Pávek. My se jeden druhého nevzdáme. S Bohem, mladý pane. Doufám, že za čtvrt hodiny vás tu už neuvidím. A tebe chci najít za čtvrt hodiny ten pokoj nad učením. Teda ten táta je nemožný. Nemožný. Půjdu s tebou. Barboro. Zůstaň tady, Barunko. Třeba si to rozmyslí. Dej jim šanci. Aspoň do zítřka. Naschledanou, paní Pávková. Nechce jíst. Průhledné trucování. Dobrou chuť. Pro tebe je to možná průhledné trucování, ale holka brečí už celé odpoledne. Od pláče se neumírá. Já jenom nevím, proč jsi sem toho chlapce zval, když ho potom vyhodíš a ani se ho nezeptáš, co je zač. To vím sám, co je zač. Matka rozvedená, 4 děti, to poslední s chlapem, se kterým žije jen tak. A kluk není žádný důlní elektrikář. Na šachtě vydržel sotva rok po vyučení. Teď dělá u OPBH a mezi tím stačil 3x změnit místo, flákač a flukturan. Myš? Jsi ses na něho vyptával? No, trochu. Má trochu jeden od nás náhodou tu rodinku zná. Hmm. Že jsi nešel rovnou na to OPBH, kde teď dělá? No, takže jsem šel. Cože? No moc spokojení tam s ním nejsou. Hledí si víc brnkání v nějakém big beatu než práce.
A holek prýmá jako kvítí. Tohle ale přece, Báře, říct nesmíš. No samozřejmě, že ne, kdyby se dozvěděl, že jsi o něm scháněl drby. V životě s tebou nepromluvím. No, Kristo pána, snad jsme ještě její rodiče, ne? Je to její první láska. První láska. Tak si dělejte, co chcete, obě. Spíš, Borku? Nespíš, to je dobře. Musíme si promluvit. O čem? Moc jsem o tom přemýšlel, celé odpoledne a teď taky. Možná, že jsem se k tomu mládenci nechoval zrovna nejzdvořilej. Ale jemu je to fuk. Taky ti nebudu namlouvat, že se mámě nebo mě nějak líbí. No jo, jenom že máma k němu byla aspoň slušná. Zakazovat ti ho nebudem, Borku. Ovšem, když ti na něm tolik záleží, musíš mi něco slíbit. Nebudeš kvůli němu zanedbávat školu. Sebereš se, abys měla zas aspoň takový prospěch jako v loni. A taky se nebude opakovat žádná vělomenina jako s těma horama. Protože jinak by nám nezbylo nic jiného, než tě zavřít doma a nepustit na krok. Jo. Můžu teda říct mámě, že jsi mi to slíbila? Můžeš. Dobře. No a teď spí. Borku. Co? Já měl první velkou lásku v 23. A taky jsem nic nezmeškal. No nic. Dobrou noc. Dobrou. Já tě mám vlastně dovolenýho za hezký známky. Nepřipadá ti to ťuknutý? Normálně využívají situaci. Co myslíš? Mojí mámě se taky vždycky všecko hodilo, když jsem chodil do školy. A učil ses dobře? No jasně. Akorát mi to trochu nebavilo. Myslíš, že si vůbec ještě pamatujou, jaký to je se takhle líbat? Kdo? Třeba naši. Víš, mě připadají tak děsně opatrní a usedlí. Záleží jim na takových blbostech. Jsou starý. Ale kdybys viděl, jak válí na lyžích. Nerozuměj nám, rozumím. To je takový zákon přírody, že svět patří mladým. Já už musím domů. Už je strašně pozdě. Barčo, počkej ještě chvíli. Podívej se, ještě svítí sluníčko. Ale už je červený a šišatý. Ale takhle brzy na jaře. Bývá vždycky šišatý a červený. Thank you.
Ty už jsi vzhůru? Mami, kdybych se třeba vdala, to bych taky musela dělat maturu. Cože? Barbaro. Víš, co bych chtěl? Mít motorovou loď a vozit tě sem a tam po hladině. Proč? No proč? Já nevím proč, jen tak. Řídil bych a měl bych otevřenou pusu a vítr by mi šel až do krku. A takhle bych tě držel. Kdybychom měli mít spolu miminko. Co? Vzal bych si tě. Aspoň by ti to vaši museli dovolit. Co by mohli dělat? Pa? Jasně. A měli bychom svatbu a velikou hostinu se vším. S dortem taky? Dort by byl jako kolo úvozu. Banánový? Velikánský banánový dort. A jaký bych měla šaty? Šaty já nevím. Krásný. Já totiž to dítě budu mít. Kecáš. Včera jsem byla u doktora. Počkej, ty seš vážně v tom? Co je? Proč brečíš, Barunko? Vždyť je to jedno, máme mít dítě za 5 let nebo kdy, no tak... Tak ho budeme mít teď. Hele, a vědí o tom vaši? Jenom máma. No a co říkala? Brečela. Řekla jsi, že se vezmem? Ale musela jsem jí slíbit, že ti to zatím nepovím. A proč? Ale vždyť to je fantastický. Chápeš to? Vždyť my teď budeme moci být furt spolu. Nás nikdo nerozdělí. Budeme moci chodit na procházky. S kočárkem, chápeš to? Tak tobě to nevadí. No vůbec mě to nevadí, vždyť je to fantastický. Hele, já jsem vždycky chtěl něco dokázat. Aby to zůstalo, aby to bylo, aby se s tím nedalo hnout, víš. A proto jsem šel na šachtu. Že to bude jako dobrodružství nebo něco v tom smyslu. Ale takový dítě, to je... No to je lepší než básnička, ne? Poslíš? A co tomu řekne táta? Ten to zatím nesmí vědět. Proč? Prej by se zbláznil. Barborko, věř mi. Jednou bys to strašně litovala. Přece si nezničíš život takhle na začátku. Já vím, je to hloupé zpovídat se nějaké komisi. Ale je to jediné řešení. Mít dítě není žádné zničení života. Ale vždyť jsi sama ještě dítě. Tvoje kamarádky budou chodit do tanečních a ty budeš strkat kočárek a prát plíny. Já o taneční nestojím. A když tak mi Honza děťátko pohlídá. To určitě. Ani maturitu neuděláš a chtěla jsi jít na vysokou. To jste chtěli vy. Ano, protože ty ještě vůbec nevíš, co je pro tebe dobré. Děláš ze mě pořád malou a blbou. Vykládáš mi, že se nemám stydět komise. Já ti kašlu na tu komisi. Vždy mě přemlouváš, abych nechala zabít miminko. Nestydíš se ty? Co to říkáš? Vrku, prosím tě. Poslouchej mě chvilku. Za 2 měsíce ti bude 17, viď? To si tak na konci dětství a ten nejkrásnější kus mládí máš před sebou. Měla bys číst, chodit do divadla,
tancovat, jezdit nahory, rozhlížet se po světě, hledat si v něm místo, seznamovat se se životem, ochutnávat ho a pochutnávat si na něm. Človíčku, kluku, tohle všecko bys chtěl nechat plavat. Klidně. Potom, miminko, dítě není věčně miminko. Já vím. Roste a musí se vychovávat. Jak ho chceš vychovávat, když ještě sama nic nevíš? Prosím tě, zkus nám jednou věřit. I když tě teď přemlouváme k něčemu, co možná vypadá ošklivě. My pro tebe opravdu chceme to nejlepší. Ty jsi to tátovi řekla. Nic ti nevyčítám, Borku. Jenže my to dítě náhodou chceme. Cože? Snad to tomu klukovi nevyzvonila. A odkud to ví táta? Od tebe? Zrovna jako tenkrát o Honzovi, že s ním chodím. Vždycky něco slíbíš a vůbec nic nedodržíš. To je něco jiného. Táta jako otec přece musí vědět, co se Honza s tebou... Honza je taky otec, tak to taky musí vědět. Jenomže to dítě budeš mít ty, Báro. No. Rozumíš? Ty a ne ten tvůj Honza. Budeme ho mít spolu. Oženíme se. Tak dost. Příští týden půjdeš s mámou před komisi a požádáš o přerušení těhotenství. Přihláška už je podaná. Před žádnou komisi ne. Půjdeš a už nechci slyšet ani slovo. Barborko. Kdo chce čaj? Já. No, ještě ty tam máš, tak co dělat? Anička dostane mlíčko. Mami, já mlíko nechci. Řekla jsem mlíko. No vidíš. Chceš pivo? Jasně. I taky. Jo, tak. Ahoj, Honzo. Ježiš, ahoj. Co je? Já doma nebudu. Maler? Tak pojď dál. Mami? To je Barbora. Dobrý den. Dobrý. Jedla jsi? Tak si sedněte tam s Honzou. Tam vás nikdo nebude rušit. Posaď se. Tak co je? Chtějí, abych si to nechala vzít. Už dali dokonce přihlášku na komisi. Ty jsi jim to podepsala? Podepsali to za mě. A jsou tak hnusní. Že prý nevím, co dělá. Že si zničím život. Na to se vykašli, tomu oni nemůžou rozumět. Vědí, že jsi utekla. Už možná jo, ale já doma nepůjdu. Tak. Kam bys chodila? Zůstaneš tady. Co máš? Prosím tě, jděme to vluk. Mami? No? Může tady Barbora pár dní bydlet? Pro mě. Tak vidíš, vyspá tady. No jo, ale ty jsi neřekl, že jsem utekla z domu. Prosím tě. Za měsíc začínají prázdniny. Kluci jdou na pionýrák a důlak bábě. No? Budeme mít jejich pokoj celý dva měsíce pro sebe. A až se vezmeme, dostaneme byt. To zařídím. Či je nenechají sem dát. Ale nechají, uvidíš. Ještě budou rádi, když je pozvem na ten vdávací dort. Máma banánovej nerad. Tak to má smůlu. A to by dáme ušit krásný šaty. Ale víš, že budeme muset být strašně vzorný, až budeme rodiče? No jasně. Koupíme si o tom knížky. Taky mi vyčetli, že nedodělám maturu. Hele, vezmu si noční. Dopoledne ti budu mimino hlídat a ty můžeš chodit do školy. A budeš to umět hlídat takový malý miminko? Jasně. Když se milujeme, tak se musí podařit všecko. Budeme si žít jako v ráji, uvidíš. Já tě mám tak ráda. Už nevíme, co máme dělat. Včera jsme tam dokonce chtěli přemluvit. Nebo uprosit. To je těžká věc, pane inženýre, ale v tom vám komise nemůže pomoct. Víte, co nám řekla jeho matka? Snad se prý svět nezboří, ona prý měla své první taky v 17. Co pak 17letá žába a kluk z takového prostředí mohou vychovávat dítě?
S Barborou není žádná řeč, jenom miminko a kočárek. Miminko a kočárek. Ona si přece vůbec nedokáže představit, co je s takovým novorozencem za práci. Musela by nechat školy. Všeho. Víte, jak bydlí jeho rodina? 6 lidí ve dvoupokojovém bytě, teď s Barborou 7. Není tam ani pořádná koupelna. A na všechno má jenom jednu odpověď. My se milujeme. Kdyby se dalo aspoň nějak zařídit, aby se vrátila domů. Na koho bychom se měli obrátit? No. Na SNB? No, to snad radši ne, to byste neměli. Sama od sebe se nevrátí. Jsme její rodiče, odpovídáme za ní. Tak snad nám zákon musí nějak pomoct, ne? No to jistě. Přece... To jistě, ale já být vámi bych přece jenom ještě radši počkala. Ale proč počkala přece? Podívejte se, pane inženýre. Ona teď bude tak v 8. týdnu, že? No tak to máte ještě celý měsíc čas. Třeba je právě dobře, že teď bydlí v té rodině. Možná se jí to prostředí zprotiví a pak vás spíš poslechne, já nevím. Ale jestli na ně půjdete násilím, tím spíš si budou připadat jako Romeo a Julie, nemyslíte? Tu žádost nám tady nechte a až příště přijdete s dcerkou a ona bude souhlasit, tak my zákrok povolíme. I když vás musím upozornit, že to není bez nebezpečí. Máme statistiku. Plných 40% zákroků při primigraviditě má následné potíže. Jaké potíže? No, když chtějí mít potom děti, tak je zase dlouze a namáhavě musíme léčit. Vaší dcerce je 17, že? Takže má mít radši hned teď dítě, které nedokáže vychovat? A zničený život? Řekla jsem, že zákrok povolíme. Ale bez ní to nejde, to jistě chápete. Vždycky jsme si s ní přece rozuměli. Ani toho kluka jsme ji nezakázali. Doufali jsme, že to sama pochopí. Co pak je to vůbec možné, aby se takhle zbláznila a otočila se k nám úplně zády? Přijde Honza, neříkal? Neříkal. Nemohla bych vám pomoct? Ty to umíš? Tak já. Ale na kůňko. Tak. Aha. Taky bych se to naučila. Co by ne, vždyť na tom nic není. Tak co? Kdy bude svatba? Naši mi to nedovolí. Tak se jich neptej. Nejsem plnoletá. No jo. Však oni dostanou rozum. Měla bych odsud vypadnout, či jo? Nepřekážíš, dokud jsou děti venku. Akorát, aby si u vás nezvykli, že bydlíš jinde, tak tě pak třeba nechtěli vůbec doma. Naši mě mají náhodou rádi. Jenže... Já se tam bojím. Je, ahoj. Co tady děláš? Čekala jsem. Venku? No čekala jsem na tebe. No já bych za tebou přišel, ale to víš, já nemám prázdný. Ty zase chodíš rád? Já jsem ti to neřekl. Ne. No to víš, Barunko, budeme potřebovat prachy. Svatba, byt, nábytek, co? Ode dneška zkoušíme každý den. Kluci mají dohodnutý kšeft v Kyjevě. Kde? No v té kavárně. Jo, v kavárně. Od září každý čtvrtek a sobotu. Až to začne vařit, přepni to na jedno, jsem na dvorku.
Honzo, já bych se měla odtud odstěhovat. Už tu otravuju moc dlouho. Když naši jedou od 25. na 3 neděle do Chrástkova. Jo. No? Myslíš, že bychom mohli u vás bydlet? Ale to ne, oni mě tu samotnou nenechají. Počkej, ty chceš jít s nima? No, my tam máme babičku. A ty bys mohla mě 3 neděle nevidět. Ale Honzo, stejně jsou to moje poslední prázdniny. A pak už budeme pořád spolu. Lednička je zapnutá. Já jsem ti do ní 2 lahve piva. Už to je teplé. Bára není doma? Běžela za Honzou. Bude po prázdninách a máme to tu všecko zpátky. Opravdu jí dovolíme, aby si ho vzala? A to chceš, aby nám zase utekla z domova a žila s ním jenom tak? Thank you.
Slečno, kam pak tak sama? Slečno, já bych vás doprovodil. Můžu vás doprovodit? Co probneš? Co probneš ráno? No tak kde jsi byla? Co je to s tebou? Co je to s... Nebo co je to? Já už ho nechci vidět. Pamatuju se, že jste tu byli, paní Pávková. Ale teď je to těhotenství v 16. týdnu. A to vám už nikdo zákrok povolit nemůže. Já jsem to paní Pávkové říkala, když u mě dopoledne byla. Ale ona chtěla mermomocí přijít. Ano. Přišli jsme se aspoň poradit, paní doktorko. Dcera to dítě prostě nemůže mít. Prosím. Oni se rozešli, víte. Ale předtím jste to děťátko chtěla, ne? Teď už ho nechci. Jenom proto, že jste se nepohodli se svým mládencem? Nenávidím ho, rozumíte? Nechci s ním mít nic společného a to dítě budu taky nenávidět. Co to povídáte, takhle se nemluví. To bude ale vaše dítě, ne jeho. To je mi jedno. Než ho mít, radši se zabiju. Opravdu? Jo. Mohla byste jít na chvilku do čekárny? My bychom si rádi promluvili jenom s vaší maminkou. Paní doktorko, ten den, kdy se rozešli, tak jsem jí jen tak stačila vzít prášky. Celou tubu. Měla je rozpuštěné ve sklenici. Když se nechala chytit zrovna v tomhle okamžiku, šlo spíš o demonstraci, než že by si chtěla opravdu něco udělat, nemyslíte? U psychiatra jste s ní byli? Ne. Napíšu vám doporučení, ať se na ní pro každý případ podívají. Proč se rozešla s tím chlapcem? Nechce nic říct. No, myslím, že se smíří, ne? Vy Báru neznáte, paní doktorko. Jak vás tak poslouchal, maminko? Nebylo by rozumnější přehnout ji přes koleno a trošku ji naplácat? Myslíte, paní doktorko, že by psychiatr mohl tu interrupci doporučit? To asi těžko. Tvrdohlavost není duševní choroba, která by indikovala přerušení těhotenství, paní Pávková. Co mám dělat? Manžel už si taky neví rady. Řekl mi, že už toho má dost a ať si děláme, co chceme. No, tak asi budete muset pomocí dcerce to děťátko vychovat. Ale ona to dítě nechce, přece jste ji slyšela. Jen počkejte, až se to narodí. Ona ho určitě bude mít ráda. Nebude. Vždyť je sama ještě dítě. O přerušení nemůže být řeč. Pokud se to nevyřeší jinak, můžete nabídnout také dítě k adopci. A to jde? Hned jak se narodí? Jistě. Nemusí ho vůbec vidět, když nebude chtít. V každé porodnici mají spoustu žádostí o taková novorozeňata. Ale to je hrozné, ne? Máš tady dopis, Barbar, od toho tvého Honzy. Nechci ho číst.
Báro, já nevím, co jste si udělali, ale když už konečně píše, tak ti asi něco chce. A nejspíš to bude něco důležitého. Ale mě nic nezajímá. A od něho už vůbec ne. Poslyš, Barbara, já s tím nesouhlasím, co jste s mámou vymysleli. Zašantročit vlastní dítě, Bůh ví komu, to je podle mého hamba. Řekni mi, co řekneš například kamarádkám ve škole, že nejsi s děťátkem doma, že vůbec děťátko nemáme. Když se někomu narodí dítě mrtvé, tak taky žádné nemá. To chceš říct, že umřelo? Když se nebudu vdávat, nač mám mít dítě. Jenom bych kvůli němu zmeškala maturu a všechno. To si mám pro nic za nic zničit život. Tak tady ti ten kluk píše. Možná, když si to přečteš. Tati, prosím tě, dej mi pokoj. Dej mi už jednou pokoj. Dobře. Tak ti to přečtu sám. Milá Barboro, uznávám své provinění. Hodně jsem přemýšlel. Máš pravdu, po tom, co se stalo, už spolu nemůžeme být, protože jsme si přestali věřit. Je mi to strašně líto, ani tě ještě, asi tě ještě pořád nějak miluju, ale jaká by to byla láska bez důvěry. Přeju ti v životě hodně štěstí, víc, než jsem ti ho dokázala dát já, tvůj Honza. P.S. Na dítě budu samozřejmě platit. Snad to i pro něho bude lepší, než kdyby mělo žít v rozvrácené rodině. Pitomec. Krista Páne, něco tak pitomého. Kdybyste tam pořád neběhala. Počkala radši tady, co vám řeknou. K čemu to je, tím ničemu nepomůžete. Vždyť on vůbec nepije. Dneska ráno vypil 3 čárky a je prý celý žlutý. To nic není, za pár dní vybledne. Buďte ráda, že je na světě, člověče. Co já bych za to dala? Předloni jsem tady ležela od 3. do 5. měsíce. Loni dokonce do 6. Vždycky marně. Ale vy už jedno dítě máte. Nechci jedináčka. Děti mají být aspoň 2. Stejně je to nespravedlivé. Člověk se týrá, chodí na všelijaké operace, léčí se tady celé měsíce. Holky, co o děcka nestojí, tak je donosí jako nic. Jestli se Petřičkovi něco stane, vyskočím z okna. Co by se mu stalo? Bude nějaký týden v inkubátoru a pak vám ho dají domů. To tady slečna si starosti nedělá. Ta ani neví, jestli měla chlapečka nebo holčičku. Já jsem Petřička viděla, jen když se narodil. Byl tak hubený. Pani Pešanová, co je vám? Už to máte obě za sebou. Za pár dní jdete domů a já. Ještě skoro 4 měsíce. Třeba ten strach, aby to zase nedopadlo špatně, vždyť to není k vydržení. Tak bych to miminko chtěla. Já tady nechci ležet. Chci svoje dítě a chci na normální oddělení. Já ho nikomu k žádnému adoptování nedám. To myslíš vážně? Je přece moje. Moje. Já už to tu nevydržím. Pusťte mě s ním domů. Tak se vrať hezky zpátky na pokoj. Já zavolám pana doktora a uvidíme, co se dá dělat.